Příjemný podvečer z Pardubic, kde za malý okamžik vypukne další kolo Team Sport Extraligy a dneska derby mezi Pardubicemi a Hradcem. V brance Pardubic Ondřej Kacetl. V brance Manfieldu Štěpán Lukeš. První zápas pro Štěpána Lukeše. V brance Hradce a zrovna derby. Uvidíme, jak se s tím poradí. Utkání bylo zahájeno, Hradec vyhrál úvodní hazování a Smoleňák okamžitě v útočném pásmu, jenže tahle zadovka neměla svého adresáta. Lesio. Prohákl se za bránou Pardubic, stále Lesio. Tyčka! Taková nenápadná střela od Lesia. Rolínek. Když tam samozřejmě dávno nehraje. Kusí. Nahazuje kotou za bránu Hradce. Tam je první. Petr Koukal. Aspoň do středního pásma dostal kotouč. A teď on chyba obrany Pardubic a je to 1-0. Radek Smoleňák. Druhý gol v sezóně využívá obrovskou chybu pardubické obrany. A našel skulinku pod vyrážečkou Ondřeje Kacetla. Takže Hradec rychle vstupuje do utkání a na ledě Pardubic se rychle ujímá vedení. Vincour. Čáslava. Ale Kukumberk mu odebral kotouč. Linhart. Červený z otočky a skvělý Kacetl. Tečovaná střela. Vincour. Vybojoval kotouč. A Kacetl drží Pardubice teďkon. Při dalším náporu Manfieldu. Pardubice ještě nevyhráli v této sezóně a Hradec na prvním místě, zatím bez ztráty jediného bodu. Bubela. Kratochvíl. Zase nepřesná přihrávka a odezdaný kotouč na hole Manfieldu, Vincour. Linhart, nedomlelo a střela. Šaus, Bubela. Soupiska Pardubice hodně neaktuální. Bezuch. Ihnačák vysílá Poulička do breaku. Poulíček a první zákrok pro brankáře Hradce. Ihnačák. A offside. Poulíček měl šanci na vyrovnání, ale Štěpán Lukeš udržel čisté konto zatím. Cibulskis, Dragoun. Dragounova střela z otočky a připravený Kacetl. Tady je Dušek. A Lukeš. Radovan Pavlík. Nabral rychlost. A Kacetl čel dalšímu breaku Hradce. A odolal. Graňák. Sračená střela, Rolínek. Bráněn Zámorským a ubráněn.
Hradečtí to zvládli znovu v obraně a tady je znovu Radovan Pavlík. Hledal Cingela, ale ten byl obsazen. Eklund. Přihrávka na bližší tyč, tam je připravený Lukáš. Ještě Maroš. A Maroš vyrovnává na 1-1. To byla nádherná střela do horního rohu Lukášovy brány a Rostislav Maroš. Nedal Lukášovi menší šanci. Rychlá střela zápěstím. Pardubice vyrovnávají. Koukal. A koukal faulován, bude tu přesilovka pro Manfield, takže okamžitě potom, co Pardubice střelili vyrovnávací branku, přichází oslabení. Vojtěch Budík. Už sedí na trestné lavici. Ten už také nehraje v Pardubicích. Šaus vyhazuje. Rákos. Smoleňák. Rákos. Lesio. Nádherná kombinace na jejím konci. Nevím, kdo tam byl. Tohle bude zakázané uvolnění. Nepřesná přihrávka Rákose. A gól při vlastním oslabení Tomáš Rolínek. Specialista na oslabení. Skrytou střelou. Překonává Lukáše, Pardubice vedou 2-1. Mandát. Eklund. Tohle byla taková propagační střela jenom. Tady je Kukumberg. A červený ho vychytal Kacetl. A znova Kacetlova lapačka. Ještě půl minuty zbývá z přesilovky Hradce, ve které Hradečtí dokázali inkasovat. Pardubice se dostali do vedení. Vincor už za modrou čárou. Teď se zbavil obránce. Ale Cardwell výborně. A Pardubice už jenom 10 vteřin a budou v plném počtu. Takže přesilovka Hradce zůstane nevyužitá. Tak nakonec ne. Petr Koukal touhle střelou. Vyrovnává na 2-2. Schoval si puk za obránce a podobně jako Rostislav Maroš do horního rušku nad lapačku. Tentokrát Petr Koukal překonává Kacetla.
Takže máme znovu vyrovnáno. Cingel, teď těsně vedle. Levé tyčky, no a po přesilovce Hradce se zahraje přesilovku i Pardubice. Dominik Graňák míří na trestnou lavici za podržení a Dynamo bude mít výhodu jednoho muže. Zámorský. Dragoun. Tak se to vyráží. Ale Zámorský znovu. Zachytil rozehrávku Pardubic a posílá kotu už na Dragouna. Ten zase vrací až za vlastní bránu, kde je Cibulskis. A ten vyhazuje. Handa, Eklund. Lukáš vyráží. A Cingel aspoň do středního pásma dostal kotouč. Alessio nabral rychlost ve středním pásmu. Alessio dává gól na 3-2. Tak podobně jako Pardubice i Hradec dokázali dát gól při vlastním oslabení. Lukas Alessio využil špatného střídání Pardubic. Nabral rychlost a zakončil svůj forehandový blafák. Čáslava. Tečovaná střela a Lukáš na poslední chvíli. Betonem stihl vykopnout. Kusího přihrávka nepřesná a Hradec bude v plném počtu, na místě jde Rákos. A offside. Zámorský, Kukumberg. Graňáková přihrávka nepřesná, ale ke kotouči měl nejblíž Zámorský. Našel červeného dlouhým pasem. A skvělý zákrok Kacetla. Ještě Vincour. A znovu Kacetl. Závar před pardubickou bránou necelé 4 vteřiny do konce. První třetiny. Ještě jednu střelu stihl Hradec. Kacetl byl pozorný a tak končí první 20-minutovka. Za stavu 3-2 pro Manfield. Obou dvou týmům se podařilo dát gól při vlastním oslabení, ale na rozdíl od Pardubic Hradci se podařilo využít i vlastní přesilovku, takže vede 3-2. Smolenia. To nebyla moc dobrá střela a kotouč se odrazil až do obraného pásma Hradce, tam je první Budík. To na kotouči Budík, Maroš. Rolínek. Ještě Maroš, znovu to zkoušel na lapačku. A tentokrát Lukáš připraven. A tentokrát už ne. Maroš vyrovnává na 3-3. Rostislav Maroš svým druhým gólem v utkání. Vyrovnává na 3-3. Pardubice
Bubela. Byl faulován a Pardubice se zahrají další přesilovku. Tomáš Vincor, 2 minuty za hákování. Dragon. Výborně Šaus. A Niko Šaus se dostala do breaku, ale Dragon se stihl vrátit. A teďkon utekl Šausovi kotouč až do středního pásma. Lesio. Střela těsně vedle. Kratochvíl. Jeho střela vedle. Nedomlel, nevyhodil kotouč ještě. Kratochvíl. A Lukáš. Jde znovu Lesio. Neprošel přes obranou dvojici Budík Šaus. Zámorský. Lesio. Udržel kotouč. Lesio se dostává až zakončení a Kacetl musel být v pozoru. Cibulský. Zámorský. Cingelová střela nad. Tady úplně volný Lesio a Kacetl. Připraven. Nedomlelová střela. Kacetl vyráží. Čáslava. Rolínek. Kusí Rolínek. A Lukáš. Červený. Vincour. Kukumberg. Ale Kusí zachytil jeho přihrávku. Čáslava. Kusí. A výborně. Připravený Lukáš, tady je Dragon. Prošel přes jednoho obránce a Cingel dává gól na 4-3. Lukáš Cingel. Posílá Manfield opět do vedení. Dragon udržel kotouč a pak předložil nádhernou přihrávku Cingelovi. A ten už neměl problém překonat Kacetla. Dragon. Graňák utrpěl tvrdý hit. Zámorský. Zase nádherný pas na Pavlíka. Ten našel Cingela a ten našel Kacetlovou lapačku. Tyčka po střele. Od modré čáry. Hovorka. Ihnačák. A Lukáš. Přerušuje hru. Budíková střela a znovu připravený Lukáš.
Ale Budík nestíhá Pavloviče. A nakonec. Sražená střela. Peret. Už Tindl. Rákos. Bezuch. Vracel Rákosovi, ale Kotouček k němu už nedostal. Ale znovu chyba v rozehrávce Pardubic. Teď zase chyba ve střídání hradce, tady je Kratochvíl, vyrovnává na 4-4. Kratochvíl se dostal i k dorážce a vyrovnává na 4-4. Sledujeme nádherný zápas, bohatý na góly. Koukal. Bubala mu odebral Kotouč. Teď musí Budík rychle dozadu. Mandát. Smoleňák podražen. Přesilovka pro Manfield, číslo 2. Bubela už sedí na trestné lavici. A Dynamo vyhazuje až za bránu Hradce. Červený. Vincour trefil Kacetla, ten nic neviděl. Štěstí pro Dynamo. Maroš teďkon trefen čistě. Rolínek. Maroš. Rolínek. Lukeš. A teď musí Varduci rychle dozadu. Vincour. Ale výborná práce Budíka. Rolínek. Rolínek. A Rolínek dává gól na 5-4. Další využité oslabení pro Dynamo. A znovu Tomáš Rolínek. Stáváme furt ty stejný goly, no. Z dorážek. A Kacetl teď vychytal Lesia, důležitý zákrok. Tomáš Rolínek také, jeden gól od hat-triku. Linhardt. A je to využitá přesilovka. Opět, Manfield ukázal odpověď na gól v oslabení. Daniel Rákos. Střelou do protipohybu. Přeslovky Manfieldu 100% dneska. Ale v každý dostali góla. Kard byl podražen. Takže Pardubice si zahrajou přesilovku. V zápase se hodně vylučuje, hodně moc. Uvidíme. 2,5 minuty do konce druhé třetiny. Přesilovka pro Dynamo. A Kacetl. Přerušuje hru.
mandát. Bubela. Tady je cesta byla rychle zavřená. A nádherná kombinace Pardubic znamená gól na 6-5, využitá přesilová hra, Miloš Bubela. Tak tady padá gólu jako hrom. Špatná rozehrávka Hradce, Pardubice trestaj. Tak zatímco Hradec vedl po první třetině 2-3, tak druhou třetinu prohrál rozdílem, no prohrál zatím. Ale tady je ještě Vincour. Aha, červený stihl vyrovnat ještě. 3 vteřiny před koncem druhé třetiny Rudolf Červený dokázal vyrovnat. A největší podíl na týhle brance má Tomáš Vincour. Nejproduktivnější hráč extraligy. Takže půjdeme do kabin za nerozhodného stavu. Šest po 40 minutách. Rolínek. Ale ušle si ho. A Kacetl. Přerušuje hru. Bohatý zápas na góly. Nádherný akce, nádherný střely. Sem tam je nějaký dobrý zákrok golmana. Eklund teď zavařil Kacetlovi. Ale Hradec začal náporem. A Smoleňák měl na hokejce 7. branku. Bubela. Hradec s tím se nepodařilo vyhodit. Kusí z otočky mimo. Kukumberg. Dělal otočku a nedostal se před bránu. Kratochvíl. Střela hodně mimo. Eklund vedle. Červený. Netrefil bránu. Ještě Vincour. Také mimo. Kukumberg. A Kacetl. Ihnačák. Aha, jako to za bránu Anfieldu.
Výborně kon Lukáš i proti dorážce. A tohle je icing Manfieldu. Třetí třetina zatím utíká rychle. 11. minuta. Do konce. Třetí třetiny. Tím bez vyloučení, bez gólu. Šance byly. Rákos. Nedomlelová střela. Sražená. Cardwell. Hovorka. Hovorka proti Lukášovi. Ten úspěšný. Radovan Pavlík. Cardwell. To je Poulíček, střela mimo. Holand od modré čáry netrefil bránu. Dušek. A Dragon přečetl tenhle úmysl. Pavlík vracel kotouč. Zpět před bránu, ale tam nebyl nikdo z hradeckých připraven na tuhle zadovku. A Kacetlu. Těžký zákrok. Proti střele Smoleňáka. Rolínek. Maroš a Rolínek, oba dva. Dneska. Po dvou brankách. Lesio. Cibulsky, ale zblokovaná střela. A tady je Kusí. Zkusil to pod vyrážečku a Lukáš připraven. Ještě Kusí. Dvě minuty do konce třetí třetiny. Pardubice s kotoučem na holi a mandát posílá Dynamo do vedení 7-6. Dostal nádhernou přihrávku a pod vyrážečkou překonává Lukáše. Uvidíme, co s tím udělají hradečtí. Poslední minuta. Smoleňák. A Kacetlu! Fantasticky proti Koukalovi. No. V téhle situaci jsme ještě nebyli. Hradec 6. A Kacetl proti Smoleňákovi úspěšný. Kusí. Netrefil prázdnou bránu a teď musí rychle dozadu. Koukalova střela mimo. Ještě Lesio. Smoleňák, Koukal a Kacetl drží. 11 vteřin do konce. Střela mimo. A tohle Pardubice už zvládnou. Navíc Rolínek zkompletuje hat-trick.
To stejně neumíme hrát proti Dynamu. Neumíme. Tomáš Rolínek hat-trickem pokořil Manfield. A ten si připíše první prohru v sezóně. Takže tímto se s vámi loučím z tohoto derby. Prohráli jsme první zápas v této sezóně s Pardubicemi. Pokud se vám to líbilo, zapněte pro mě palcem nahoru, určitě komentářem. No a doufám, že se uvidíme i u dalších videí. Takže zatím tedy, ahoj.